Počátek roku 1987. Pravá zima. A k těm, kteří na vodě nalezli svá zaměstnání, nebyla nijak příznivá. Ostatně podobné záběry bychom mohli tehdy natočit takřka v celé Evropě. Nejen na Labi, ale i na Rýně, na Dunaji. Ale přesto tomu bylo na jedné řece zcela jinak. Jako důležité obchodní cesty člověk využívá řeky od nepaměti. Z pozdější doby o tom svědčí třeba přes 300 let stará Altmanova plavební mapa, anebo panoramatický obraz Vltavy a Labe z roku 1852. Až donedávna jsme Vltavu mezi Prahou a Mělníkem znali v podobě, kterou ji vtiskl generální projekt výstavby kaskád jezů, plavebních komor a kanálů z roku 1895. Základem tohoto na svou dobu úctyhodného projektu byly Hradlové jezy. Hradlové jezy však bylo nutno před velkou vodou sklápět, ale jejich největším nedostatkem bylo, že neumožňovali provoz v zimním období. Historicky první modernizaci prodělal už v roce 1927 jez na 18. kilometru Vltavské vodní cesty v Miřejovicích. Při výstavbě první malé vodní elektrárny na Dolní Vltavě tu vznikl pohyblivý jez s válcovou a stavidlovou hradicí konstrukcí. Od té doby tu slouží dodnes beze změny. Čtyři ostatní jezy v Troji, Klecanech, Lipčicích a Vraňanech pak zůstaly v provozu dál. Až teprve v roce 1967 byla zahájena jejich rozsáhlá modernizace s cílem umožnit jejich provoz i při silných mrazech a při ledochodu. Po 20 letech rekonstrukcí, modernizace i nové výstavby je tedy Vltavská vodní cesta jedinou říční tratí v Československu, na níž jsou všechny jezy typizované. Důmyslné technické řešení si můžeme přiblížit na nejmladším vltavském zdymadle v Modřanech. Plavební komora je vybavena novým typem poklopových vrat pro přímé plnění. Toto unikátní technické řešení je dílem člena korespondenta Československé akademie věd, profesora Jaroslava Čábelky, doktora věd. Ve spodním ohlaví komory jsou pak vzpěrná vrata se žaluziovým uzávěrem pro přímé prázdnění. Nezbytnou součástí této moderní plavební komory jsou zařízení, která zvyšují rychlost i bezpečnost pro plavování, náhradní vrata, svodidla. Modernizace Vltavské vodní cesty vrcholí výstavbou pohyblivého jezu v pravém rameni řeky v Praze na Štvanici a v Lipčicích. I zde se uplatní podpíraná jezová klapka. Podobně jako u dříve dokončených typizovaných jezů v Troji a Klecanech, které plní kromě technického poslání i velmi příznivou estetickou funkci svým položením do okolní krajiny. Souběžně s jezy došlo i k modernizaci plavebních komor. Nejrozsáhlejší rekonstrukce se dočkaly komory u Lipčického jezu v Dolánkách, tou právě projíždíme, a u Klecanského jezu v Roztokách.
Původní velké plavební komory se šikmými zdmi tu nahradily komory z ocelových štětových stěn. A dnes už je zcela neodmyslitelné, že je tady provoz, podobně jako v Modřanech, plně automatizovaný. Vltavská vodní cesta je tedy volná i pro zimní provoz. Na volné řece tomu pomáhá i fakt, že díky teplejší vodě, kterou vypouštějí nádrže Vltavské kaskády nad Prahou, jsou tu podmínky celkem příznivé. Svůj podíl na to mají samozřejmě i typizované jezy. Ale přesto tu zbyl před několika lety ještě jeden technický oříšek, vlastně dva. Jsou jimi dva vůbec nejdelší plavební kanály na celé Labsko-Vltavské vodní cestě. Dvoukilometrový v Praze pod Babě a tento téměř osmikilometrový, který v Hořině Ústí pod Mělnickým zámkem přímo do Labe. A právě tyto dva kanály dali vodohospodářům nejvíce přemýšlení, jak zamezit jejich zamrznutí. Pomohl matematický model, který prokázal, že podaří-li se v kanále udržet průtok minimálně 14 kubíků vody za sekundu, pak kanál až do minus 10 stupňů Celsia nezamrzne. A souběžně s tím pomohl i právě dokončovaný vývoj prefabrikovaného pohyblivého jezu, který je československým vynálezem. V Mělnických dílnách podniku Povodí Vltavy byl tento návrh brzy realizován a tak už na podzim roku 1985 jsme mohli být poprvé svědky události, kdy jak v Hořině, tak i v Podbabě byl tento speciální klapkový uzávěr usazen. Je to vlastně takzvaný balený jez umístěný do drážek provizorního hrazení. Celá instalace netrvá déle než 2 hodiny. Po připojení speciální jezové klapky na hydraulický čerpací agregát je zařízení připraveno k provozu. A mohou přijít ledy. Jak známo, plavci se už dnes v zimě nedívají na kalendář, ale na teploměr. Podle momentální hydrometeorologické situace bývá plavba zastavena teprve tehdy, když teplota klesne na několik dní pod minus 15 stupňů, ale to bývá jen málo kdy. A takový stav obyčejně ani netrvá také dlouho. Takže při mírnějších mrazech se tento důmyslný vynález postará o to, že nezámrzný průtok a ledové kry pokračují plavební komorou. V lednu 1987 jsme tedy mohli být svědky unikátní situace. Vltava byla prakticky jedinou splavnou řekou ve střední Evropě, kde po krátkém přerušení byla opět obnovena plavba i při teplotě minus 10 stupňů Celsia. Ale ani tento balený jez není posledním slovem. V budoucnu nahradí toto zatím provizorní řešení definitivní prefabrikovaná vrata, která už se připravují v ČKD Blansko. Mráz, nemráz, cesta je volná. Důležité vládní usnesení zabezpečit na Vltavské vodní cestě od roku 1985 celoroční provoz je splněno. Trasa Praha-Mělník je tak nejen příkladem určité renesance tradičních říčních tratí, ale i významným příspěvkem pro zlepšení dopravní situace v našem národním hospodářství.